Nie, to ja čo, tu môžeš řídiť tkaní a ten dvojkolak taký. Jako kolobiežka. Nás... No, tá kolobiežka, ale ako sa to nazýva? Normálne, ak by šedol na tým, nie, takto doš a to moje nie. Tu a řídítka a jadeš na tým. A moto tak kolca, že? No, jako sa to nazýva? Segway. Segway. Jako? Segway. Segway. Dievčka má 6 rokov. Stová na tým a jechala, no? Ale do kopca, do veľkého vyjechala. No má ježi na tým. Jako na tým poradí jechať? To je normálne. To je normálne, tak mi to ukôž ako. Kurva, máme čas. Jardo, pojď tu, nemu přes pod. Všetko ide. Chceš takého psa? Nechcem, Jinka. To je zmrt, kurva, on přijde za mnou aj do chalpy, ty vole. Fakt? Za ním má pravda. Že mu dáš ráž nebo no, že? No jo, mu dělou nic, kopnu do říči, a, kurva. A. Představ jenom přišel s námi. Já? Povědám, kurva, že mi za tom babum čli. Vůbec, kurva. Ušel za mnou mají do sklepu normálně, do Alberta, ty vole. Stejně zadupadně dává. Jo, vyhnou, kurva, ani? Šedí mi doma, kurva, on přijde, kurva, normálně poskodat na to. To se na ní má pravda, kurva. Tak jo, právě drží má kupí, kurva. Ale problém je, že? Na drgost. Z druhý aspoň mňa ubehe, jak se napieče. No, to ja. Čaute chlopi, a dneska bud. Tak ho psal sem ešte. No to si nech ty tu. Ja užíte. No užíte, ní kurva. Co je? Kurva, tak se ho zabier na guláš, kurva. No, no co jo ti beri můžu? Skrte, že z Goralie, z Lasa, Bergov. Zaprda tu svíni, nebo odlaží. Dva sedmá auta.